Jednou rohu červené, Sakar Parunkoj, Parunkov, rohu modré René Božo. Sekundáti Rimbolí, prvé kolo. Skončilo nám prvé kolo tohoto souboje kategorie přípravky 34 kg. Už se vás si seznámil, že v rohu červené boxuje Hakar Parulikov, boxuje za Adama Stan Liberec. Sekundáti, zvolní, druhé kolo. Za sebou. Pro modré boxe je René Božo, velký box Komutov. Jméno je ho Váďa Šťastný. Známý bouřlivák. Sekundáti, Rikolí, třetí kolo. Хорошо, еще бы забил.
Utkání nám končí na body. Picasso. Nakroužkoval si? No tak? To je důvodně, ne? Tak jako to tam v tomto bojovném zápase vítězí na vody Borem Pro. Červeném Zachar Parulko. Pojď si pro červo ještě, pojď se. Tady pojď. Červenému rohu. Dobrý kluci, bojovali jste dobře. Musíme vyhrát správně. Připravuje se nám další dvojice. Už to osmá to bude. Připravka 38 kg. Pro červené Michal Prokop. AKB Bylina. Proti Jomoru Modré. Martin Stejskal. Veky Boskomuto. Váha 38 kg. Třikrát jedna minuta. Sekundanti, paní Polný, Prbelko. Thank you.
postavy boxera Michala Prokopa a AKB Bílina. Boxuje Martin Zdejskal, Leky Bokomutov. Poslední kolo rozhodne. Postrané vítězství na svoji stranu čistými údery. Sekundanti, rychlý pro závěrečné třetí kolo. Skončilo. Šlo na body. Zápasy velice bojovné, věku jedné vítězí bodem z rohu, červeným Michal Prokop a
Skalbe Bělina. Připravuje se nám devátá dvojice. Pro červené bude boxovat Mário Baláš, VK Dvaní Most. Pro modré Patrik Horvát, AKB Bylina. Připravka má 64 kg, 3x1,5 minuty. Sekundanti. Výborný. Proberko. Mário Baláš, odchovanec VK Baníku Most, arena. Jari Balína, známého bouřliváka, dlouholetého trenéra Baníku Most. Thank you.
Sekundanti. Volný pro druhé kolo. Sekundanti, volný třetí kolo. Soupeři se setkali na mistrovství České republiky školní mládeže v Karviné letos. Thank you.
Právě vítěze tohoto souboje je zkušenější chlapců, víc, že trošku oni má, než teprve. Na body vítězí Borisrov. Červeném Mario Balaš. Oba se střetli na mistrovství. Karviné, jak jsem říkal, v prvním zápase hned taktéž Mario Balaš. Mario Balaš obsadil třetí místo na mistrovství České republiky letošního roku. Mario Balaš ve finále. Ano, stříbrnou medaili, právě to říká pan trenér, si to pamatuje, schoval doma pod polštář, pro štěstí. Dobrý, rychlý zápas, kluci. Je vidět, že dobře roztepne rukama svých trenérů. Připravuje se nám desátá dvojice. Bude to kategorie přípravky. Připravuje 1,5 minuty. Učené se představí. Karel Kováč, Lekibor Stopotov, pro modré Kristián Magyar a Kamil Bilina. Červený box je Karel Kováč. Konec Chomutovského boxu. Velký box Chomutov. Hlavní trenér Vláďa Šťastný. Thank you.
trascinate, ne cucchicchi tu. Seconda chi? Rifoli, Rossetti, Bo. Stáme vítězem tohoto souboje. Na voli vítězí Borec Brou. Modré, Christian Magyar a Kabe Bilina.